Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 18. ledna 2022 a já vás vítám u zpráv. Jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník, poté výběr z dnešních zpráv ze Sputniku a následně si vyslechnete dva články z protiproudu Petra Hájka. Máme tady úvodník u nás v Kocourkově. Covidistická ideologie mi silně připomíná kolektivizaci 50. let minulého století. Naprosté popření individualismu jako něčeho nekalého, společné cíle společnosti, jedinec se musí přizpůsobit kolektivnímu dobru, jinak je vyvrhelem hodným basy. Reklama na věčné časy, všude, kam se podíváš. Jiný názor v despotickém zřízení pouze doma šeptem a pozor na domovní důvěrnici s hrnečkem na dveřích. Fronty se stály, pravda, masa bylo pomálu, jenže oni se stály i v Německu a všude, kde po válce na lidi čekal velký úklid a vše se budovalo odznovu. To jen tak pro pořádek, že po válce to nebylo jednoduché nikde. V Československé lidové demokratické republice dostali lidé dáreček kolektivizace. Naši představitelé, jak je typické, lezli do řitě na východ. A co dnes? Bez náhubku si vystaven útoku soudobými soudruhy, kteří stejně jako v 50. letech minulého století jsou loajálními a v uvozovkách spravedlivými občany, ochotnými volat policii, aby zjednala pořádek, majíce strach o své zdraví a zdraví celého světa a ti nehodní a spurní, co s nimi, nejlépe do basy. Naše novodobá vrchnost leze opět do řitě, tentokrát to není na východ, ale na záchod. Pořád jsem si říkala, že ti Poláci mají lepší a výstižnější výraz pro západ než my. Konec hlášení z Kocourkova. A nyní aktuální zprávy ze Sputniku. 20 tisíc nových případů COVID-19. Pondělní testy na COVID-19 v Česku prokázaly 20 270 případů koronaviru, což je o téměř 13 tisíc více než před týdnem. Navíc také pokračuje nárůst incidence. Aktuálně za poslední týden na 100 000 obyvatel připadá 799 nově nakažených. Přesto i nadále ubývá pacientů v nemocnici. Co k tomu dodat? Je důležité, že lidé nejsou těžce nemocní. A pozor, jedná se o pozitivní na test, což také nevypovídá to, že se jedná vždy právě o COVID-19. Kanada vyslala na Ukrajinu speciální jednotky, uvádí Global News. Takový krok byl podle zdrojů kanálu součástí úsilí v uvozovkách ze strany spojenců NATO odstrašit ruskou agresi a identifikovat způsoby, jak podpořit ukrajinskou vládu. Společná rusko-běloruská cvičení se budou konat od 10. do 20. února, uvedlo běloruské ministerstvo obrany. Další zprávě se podíváme do Norska. Masový vrah Breivik u soudu, jedná se o jeho podmínečné propuštění. Norský soud zahájil v úterý jednání, kdy bude rozhodovat o podmínečném propuštění Andrese Behringa Breivika.
Ten 22. července 2011 zabil v norské metropoli Oslo 8 lidí prostřednictvím bomby v autě. Později zastřelil na ostrově Utøya 68 osob, téměř výhradně dětí a mladistvých. Soud jej o rok později poslal na 21 let za mříže. Trest lze ale v jeho případě prodloužit. To je v právním státě pro každého člověka samozřejmé, vysvětlil v rozhovoru pro televizní společnost předseda advokátní komory a odborník na práva médií Jon Wessel Aas. Dodal, že Breivik využil svého práva požádat o podmínečné propuštění po uplynutí 10 let. Evropský parlament má novou předsedkyni. Europoslanci do svého čela zvolili maltskou političku Robertu Metsolaovou z frakce konzervativní Evropské lidové strany. Sněmovna pravděpodobně opět vydá bývalého premiéra Babiše k stíhání v případu Čapí hnízdo. Sněmovní imunitní výbor jeho vydání plénu doporučil. Předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová se setkala se slovenskou prezidentkou Zuzanou Čaputovou. V úterý vedení hnutí STAN oznámilo, že vrátí sporné dary od soukromých firem, které obdrželo po volbách. Hnutí STAN nejsou žádní zloději, prohlásil jeho šéf a ministr vnitra Vít Rakušan. Tyto dary po volbách poskytly 20 vzájemně propojených firem, z nichž některé měly sídlo v daňových rájích v Lucembursku a na Kypru. Celkem se jedná o 3,4 milionu korun, které STAN hodlá vrátit. Tato částka obsahuje i 910 tisíc korun od firem stíhaného podnikatele. Dita Charanzová obhájila místopředsednický post v Evropském parlamentu. Svým hlasem ji podpořilo 406 z 691 poslanců. Charanzové se tak podařilo jako první političce v historii Česka získat mandát i pro druhou polovinu volebního období europoslanců. Druhý český kandidát Marcel Kolaja z Pirátské strany v prvním kole neprošel, postupuje však do druhého. Tolik dnešní zprávy a na vás čekají články z Protiproudu Petra Hájka. A to je všechno z dnešních bleskových zpráv. Vážení posluchači, ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. Portál Protiproud, kontrarevoluční magazín Petra Hájka dne 16.1.2022 uvedl článek s názvem Vražedná hra na pandemii ve finále. Omikron je už jen rýmička, o to víc očkovat. Nesmí být v uvozovkách kontrolní skupina. Okamura na chvíli zabránil v uvozovkách dopisnímu zločinu. Už i ty, Nefe, výbuch vulkánu jako předzvěst tsunami. Autor článku Petr Hájek sleduje další hysterické kroky vlád, které se do poslední chvíle snaží do smrtícího biologického experimentu zatáhnout nepodvolené, upozorňuje, že jde jen o dílčí aspekt velkého resetu a navzdory tomu všemu zůstává optimistou. Vražedná hra na pandemii je ve finále. Armády a agenti likvidačního průmyslu, kteří se do ní aktivně zapojili, odhazují poslední zábrany. Už se ani nesnaží vymýšlet další a další lži, ale uchylují se k čistému násilí. Je konec s předstíráním obav o v uvozovkách zahlcení nemocnic, respektive s mystifikací, že podstata vládních v uvozovkách opatření, hysterický vakcinační tlak na prvním místě, je medicínská, zdravotní, epidemiologická. Naočkuj se, jinak tě zničíme.
velí vlády většiny zemí západu v různých variantách svým nepodvoleným občanům. Přestože je jasné, že omikron je v podstatě jen v uvozovkách rýmička, kterou celá covid fraška končí. Nikoli náhodou jde převážně o země, které o sobě prohlašují, že jsou v uvozovkách svobodné, liberální a demokratické, a tuto verzi v uvozovkách vyspělé tyranie se současně snaží násilím vnutit zbytku světa. U nás má toto vojenské cvičení, o nic jiného od zpočátku nejde, před nastolením nového světového řádu s názvem Velký reset, jako vždy kromě tragického i poněkud haškovsky komický rozměr. V Německu, Rakousku či Itálii, evropských zemí v uvozovkách osy z poslední světové války, se tvrdě vyžaduje válečná disciplína. V těch okupovaných, Francie, Benelux, Norsko a tak dále, se místní kolaborantské vlády pokoušejí německou v uvozovkách tvrdou pěst napodobit, ale moc jim to nejde. I proto, že podzemní hnutí odporu je stále silnější. Protektorátu Böhmen und Mähren to mají současní vládní zdravotničtí a mediální místodržitelé ještě o chlup těžší, protože slovy Goebbelsovými Češi jsou smějící se bestie. Lidovci, Topka, Piráti i Stanaři, jen ODS je v tom alespoň rozdělena, jsou připraveni dokončit, co socialisté s Babišem započali, učinit z tisíciletého českého státu 17. spolkovou zemi Německa. K likvidaci, či v lepším případě v vozovkách jen otroctví, jsou proto určeni všichni, očkovaní i neočkovaní. Rozdíl je pouze v tom, že podvolení doufají, že to dosud nevídané násilí v vozovkách nějak přežijí a zase se to uklidní, zatímco ti, kteří se zvedli k odporu a jejich část je už významně vidět i v ulicích, vědí, že svobodu jim tyran dobrovolně nedá. Ale protože se vše zatím odehrává v potěmkinovských kulisách v uvozovkách demokratických procesů, vznikají přitom mimořádně působivé scénky absurdního divadla. Vznikaly i předtím, ale protože nyní už začíná bojovat v uvozovkách do hrdel a statků, jsou ostřeji nasvícené. Průběh sněmovní rozpravy před vyslovením důvěry kolaborantské bruselské vládě patřil mezi takové. Zvláště její závěr, při kterém se koalici nepodařilo začít projednávat zničující zákon o korespondenčním hlasování. Zabránila tomu Okamurova SPD, ale hněv vládních poslanců se obrátil především proti Babišovi. Je to logické, mainstreamová média bývalého premiéra usilovně nazývají v uvozovkách lídrem opozice, aby ten nesmysl zafixovala do veřejného prostoru. Jedinou skutečnou opozicí je samozřejmě Tomio Okamura a jeho 20 poslanců. Andrej Babiš je Fialův spolupracovník. Notují si v podstatě ve všem, včetně údajné v uvozovkách nutnosti přijmout šílenství Green Dealu, z něhož, jak oba svorně opakují, se nedá odejít. Babišova komisařka Věra Jourová či místopředsedkyně Evropského parlamentu za ANO Dita Charanzová jsou v podstatě totéž, co současná šéfka sněmovny za fakticky neexistující stranu TOP 09 Pekarová Adamová. Všechny vedou také stejný Mein Kampf proti Viktoru Orbánovi či vzdorujícímu Polsku. A Babiš jako dosud doma vykřikuje na adresu Bruselu silná slova, zatímco v zahraničí činí úplně obrácené silné činy, jimiž nás pevně, tedy salámovou metodou, přikovával k německé čtvrté říši. V tom jsou s Fialou a spol plně spolu. Velmi pěkně to předvedli bezproblémovém předání moci, při němž Babiš neslýchaně zradil svého dosavadního hlavního spojence prezidenta Zemana. Jistě i Miloš Zeman je s Fialou spokojen, protože mají dlouhodobě pevné zájmové vazby. Takže udělali pro oba výhodný v uvozovkách Blue Deal, který prezidentovi umožní uchránit své biznisové spolupracovníky a před odchodem z funkce po nich
v uvozovkách zamést stopy. To však nic nemění na tom, že Babišova cynická zrada, když ztratil nervy, domnívaje se, že prezident nepřežije a odmítl Zemanův plán na blokování bruselské v uvozovkách pětky, uvedla vše do chodu. Babiš na oplátku těsně před odchodem ze Strakovky udělal pro Fialu v uvozovkách rakouský gambit. Vyhláška o povinném očkování vybraných skupin a lidí nad 60 byla jako přes kopírák metodou, kterou použili ve Vídni. Tam odstoupil kancléř Kurz, už je za odměnu za vodou ve velkém biznisu. Poté, co splnil svou mouřenínskou roli, už by nikdy nemohl být opětovně zvolen a zanechal po sobě vyhlášku o povinném očkování tentokrát všech. Následující dvojice kancléřů už v uvozovkách pouze na ní trvá, ale jako by to není jejich práce. Bouře nepodvolených, které od té doby otřásejí Rakouskem, i podle cinknutých vládních průzkumů je většina veřejnosti, včetně očkovaných, proti. Už jdou na jiné triko. A je otázka, zda parlament na tuto likvidační normu příští týden kývne, ale spíš ano. Babiš s Fialou udělali to též, ale protože také u nás se nepodvolení nevzdávají a Fiala se musí obávat dalších protivládních demonstrací i v souvislosti s dramatickou inflací, ďábelskou energetickou drahotou a existenční nouzí rozsáhlých skupin občanů, a to se Green Deal teprve zlehka rozjíždí, dává mu to možnost ustoupit. Jak významný ten ústupek bude, ještě není jasné, ale ani jisté, že vůbec nějaký bude. Sledujeme to všude kolem nás. Vakcinační šílenství přitvrzuje, protože teď jde už o vše. Covid bude nejpozději v dubnu po francouzských prezidentských volbách odpískán a do té doby musí být v uvozovkách pod jehlou maximální počet obětí. Zdaleka přitom už nejde jen o další astronomické zisky farmaceutických gigantů, jak se mylně domnívá i mnoho komentátorů na v uvozovkách antivax straně barikády. To hlavní je, aby zůstala co nejmenší skupina neočkovaných, protože již v blízké budoucnosti by mohla posloužit jako komparační vzorek, tedy srovnání zdravotního stavu nepodvolených s těmi, kteří vakcinací prošli. Proto tak hystericky trvají na proočkování především takzvaných ohrožených skupin, tedy lidí nad 60, respektive nad 50. Ti mají skutečně řádově více dalších chorob, jejichž prudké zhoršení se samozřejmě nebude přičítat vakcinaci, pokud kontrolní vzorek nepodvolených nebude dosti velký. Obdobné je to s mladšími ročníky, kde vakcinace směřuje především k omezení porodnosti. Už nyní přicházejí z celého světa zprávy o spožďující se menstruaci očkovaných žen. U mužů bude snížená schopnost v vozovkách otcovství daleko skrytější a projeví se až po čase dalším úbytkem dětí. Další argument pro jejich nahrazení Kalergiho migrantskou metodou. Covidisté v uvozovkách velkého resetu se s tím už nepárají. K dokonalosti dovedli svou brutalitu v totalitní Austrálii s kauzou Djokovic. Nejlepšímu tenistovi světa, který zásadně očkování odmítá, definitivně zabránili v účasti na turnaji s odkazem na to, že by v uvozovkách to podpořilo antivaxery. Musí se toho hodně bát, protože covidistické násilí na tomto vzdáleném ostrově dosáhlo i na západ mimořádné úrovně, včetně otevření koncentráků pro neočkované. Takže proočkovanost v uvozovkách ze strachu je tak vysoká. Jenže pořád zbývá kontrolní skupina zhruba 20% nepodvolených. A co to v nepříliš vzdálené budoucnosti s lidmi udělá, až zjistí, že biologický experiment s vakcínou má pro ně zdrcující následky, zatímco neočkovaní? Tohle je jeden z nejslabších článků plánu při startu velkého resetu. Na jehož konci má být k dispozici v uvozovkách vládcům
pouhá jedna zlatá miliarda otroků. Čísla o přibývajících vlnách rakoviny, srdečních a dalších fatálních chorob očkovaných se nedaří utajit, přestože cenzura na internetu dosahuje obřích rozměrů. A na její posílení se chystají nejen v Evropské unii další drastické zákony, a to jsme teprve na začátku. Nyní půjde především o to udržet stávající covidistické elity u moci. V klíčovém Německu se to povedlo, ve Francii to bude ještě napínavé. V USA sice pozice lži prezidenta Bidena těžce skomírá a parlamentní volby ji pravděpodobně dodělají, ale pořád mají k dispozici osvědčený způsob sfalšování volebních výsledků, který se nyní snaží novými zákony zafixovat. Totéž provádějí jejich soudruzi všude v dobitých zemích. U nás pětikoalice, která ve spolupráci se Senátem chtěla jako jeden z vůbec prvních zákonů prosadit zmíněnou korespondenční volbu, která by už měla platit i pro prezidentskou volbu. Stejně jako s vakcinací se již neohlížejí napravo nalevo, ale tlačí to buldozerem. Už jim ani nevadí, že i jejich v uvozovkách geneticky spřažený mediální mainstream občas povytáhne obočí, třeba když soudruh Farský ze Stanu hned po zvolení do parlamentu odjede na 3/4 roku do Oregonu, aby tam za peníze českých daňových poplatníků nabral od CIA znalosti, jak přenést zkušenosti z vytvoření americké unie na unii evropskou. Mohl se mě zeptat, řekl bych mu, že se to Yankeeům podařilo jen za cenu nejkrvavější občanské války v moderních dějinách. Dokonce i takový prověřený propagandista soudruh Ondřej Neff o snaze pětikoalice zavést korespondenční hlasování a záchranné Okamurově operaci, která to odálila, na svém webu napsal, cituji, zdánlivě jde o vyšší stupeň demokracie. Nemusíme se namáhat chodit k volbám, stačí poslat dopis. Nemusíme být ve své vlasti, můžeme hlasovat odkudkoliv. V suterénu korespondenčního hlasování ale je něco jiného. Mizí zásada, že volič rozhoduje sám, bez osobního dohledu kohokoliv za plentou. Pak je zaručená jeho svobodná volba. V kuchyni pod dohledem kohokoliv to zaručeno není. Není zaručené podplácení a kupování hlasů, nejsou vyloučeny výhrušky. Jsou to jen demagogické projekty, které jdou ve prospěch toho nejhoršího, co demokracii škodí, demagogii a manipulaci. Dobře, že se to ocitlo pod stolem, škoda, že to tam nezůstane. Oni to zvednou. Tolik citace. Oni, zhrzený covidisto a vakcinační propagandisto, jsou ti, které jste spolu se zbytkem zkorumpovaného mainstreamu v čele s ČT, Českým rozhlasem, Bakalovci a spol. Pomáhal k moci dostat. V sobotu brzy ráno vybuchl podmořský vulkán Hungo Hápaj. Satelitní snímky ukázaly, jak se nad mořskou hladinou zvedl obrovský až 5 kilometrů široký oblak popela, páry a sopečných plynů do výšky zhruba 20 kilometrů. Jen to již stačí plně nahradit úspory, které dosáhne EU za cenu ožebračení 100 milionů podvolených Green Dealu. Vlna tsunami způsobená výbuchem zasáhla pobřeží Tongy, Fidži či americké Samoi, ale i Japonska či Spojených států, a zlehka se dvakrát její tlaková vlna prohnala i nad námi. Jakoby nebesa chtěla připomenout, jaká vlna se zvedne, až tsunami lidového hněvu smete zločince covidismu a vakcinismu v celém západním světě. Samo se to však nestane, musíme tomu pomoci. A haškovská psina to nebude. Protestující nepodvolení v ulicích našich a spousty dalších měst západu jdou v prvních řadách. Kdy a zda vůbec vulkán exploduje, teprve uvidíme. Vše k tomu ale nazrává. Tolik celý článek. Na portálu Protiproud, kontrarevoluční magazínu Petra Hájka, vyšel dne 17.1.2022 článek s názvem Vojáci proti očkování představovali si takovéto bitevní pole?
protiprávní covidismus i v armádě. Institucionální šikana nastupuje. Biznis s vakcínami na prvním místě. Dopouští se válek nekalých machinací. Autor článku Zdeněk Koudelka poukazuje na u nás mediálně nepříliš probíraný odpor v armádě proti povinnému očkování a uvádí k tomu některé právní aspekty. Odpor vůči povinnému očkování proti covidu, nařízené vyhláškou Ministerstva zdravotnictví, je i mezi vojáky. Podtitulek: Neočkovaní vojáci jsou stateční. David Rožánek v článku Vojáci a policisté, petice či výsluhy z Mladé fronty dnes 7.1.2021 napadl vojáky, kteří odmítají očkování. Zpochybnil jejich statečnost. Zastupuje několik desítek neočkovaných vojáků v žalobě proti očkování jako nezákonnému zásahu státu. Jsou mezi nimi i členové osádek bojových vrtulníků, jež statečnost osvědčili v boji. Praporčík Jaroslav Fídor, nositel 20 armádních vyznamenání, má za sebou 3 mise v Afghánistánu, 1 misi v Bosně, kde se spolupracovníky objevil masový hrob Hrastova Glavica a misi v Kosovu. Není běžné účastnit se bojů v Afghánistánu. Člověk tím projevil charakter, který jej odlišuje od ostatních. Zda někdo padl, byl zraněn či přežil nezraněn, je otázka štěstí. Hrozit jim odebráním výsluh je pohrdání člověkem. Jaroslav Fiedr uvedl: Nechci být vnímán jako někdo, kdo se spírá rozkazu nebo veliteli. Během své kariéry jsem vždy příkladně plnil všechny rozkazy, včetně těch, které mne v bojové situaci přímo ohrožovaly. Na životě. Všechny nadřízené velitele, ať již velitele letky, základny nebo náčelníka generálního štábu armádního generála Aleše Opatu, se kterými jsem měl tu čest sloužit v Afghánistánu, hluboce respektuji jako velitele i spolubojovníky. Hájím však svá práva ne jako voják, ale jako bezúhonný občan. Velmi se mne dotýká být označován zbabělcem, viz článek Davida Rožánka. Svou odvahu jsem stejně jako mnoho mých kolegů dokázal během bojových operací v Afghánistánu i v mírových misích v Kosovu či Bosně. Pokud nás zdravé a neočkované příslušníky ozbrojených sil a integrovaného záchranného sboru někdo nazývá zbabělci a tvrdí, že pro nás již na našich pracovištích není místo, doufám, že v sobě později najde dostatek odvahy, odhodlání a osobní cti, aby bránil naše občany před nepřítelem, chránil je před přírodními živly nebo bojoval o jejich životy v nemocnicích a na operačních sálech. Tito vojáci již před přijetím vyhlášky o povinném očkování byli šikanováni a donucováni k uvozovkách dobrovolnému očkování zákazem létání, přestože se testovali na covid a byli zdraví. Pakliže zákon o ochraně veřejného zdraví umožňuje nařídit očkování jen když brání šíření nemoci a jen na pracovištích ohrožených více nemocí než je obvyklé, je povinné očkování proti covidu nezákonné, protože nedokáže zabránit šíření infekce. Očkování přenáší vir a mohou onemocnět. To, že očkování nebrání šíření viru, dokazuje, že za týden 10.1. až 16.1.2022 bylo nově nakaženo 32.232 neočkovaných a 38.742 plně očkovaných, včetně očkovaných třetí dávkou, tedy asi 45% neočkovaných a 55% očkovaných. Též vojenské letiště či vrtulník nejsou pracoviště více ohrožená infekcí. Vojáci jsou zdraví, fyzicky zdatní lidé, nepatřící mezi ohrožené. Vir u nich zpravidla nezpůsobuje nemoc či jen lehkou. Ministerstvo zdravotnictví o covidovém očkování lživě tvrdilo, že je to tečka za koronavirem, a lže i nyní.
když nutí k očkování třetí dávkou, ale stále ve svých mimořádných opatřeních pro vstup na různé akce diskriminuje přirozenou imunitu získanou z nemoci omezením její platnosti jen na půl roku, zatímco imunita z očkování po pouhých dvou dávkách je dnes v jeho opatřeních nekonečná. Lež zabalená do právního aktu zůstává lží a vojáci se proti ní brání žalobou. Prostě nevěří spasitelnosti vakcín, jejíž účinnost je v měsících. Nejlepší vojáci v krizových dobách projevili statečnost i rozum, když se postavili svým šéfům. Charles de Gaulle v roce 1940 odmítl rozkaz ke kapitulaci Francie a odešel do Anglie. Naši letci odmítli Háchův rozkaz ke složení zbraní a odešli bojovat do Polska, Francie a Anglie. Přestože vojáci jsou zdraví lidé, řada z nich COVID měla, a tedy COVID neohrožuje bojeschopnost armády, používající někteří vojenští velitelé vůči vojákům nátlak, který bych očekával v armádě totalitního a nedemokratického státu. Neočkovaným vojákům v letectvu je znemožněno létat. Neočkovaným psovodům je zakázáno brát si domů psy, což je umožněno jen očkovaným psovodům. Tento zákaz nemá žádné odůvodnění v bránění šíření nemoci. Armádní velení zneužívá vztahu psů ke svým psovodům k nátlakům na psovody. Získal jsem informace, že byly prováděny úpravy odměn za rok 2021 ve prospěch očkovaných a v neprospěch neočkovaných. Přitom v roce 2021 bylo očkování dobrovolné a hodnocen má být odvedený služební výkon a ne podpora kšeftu s covidovými vakcínami. Vojáci, kterým náčelník generálního štábu a další velitelé nařídili postoupení první dávky očkování do konce ledna 2022, podali v rámci svých ústavních práv žalobu proti nezákonnému zásahu státu na Městský soud v Praze i s návrhem na předběžné opatření, kterým by bylo zakázáno vojáky až do konečného rozhodnutí nutit k nezákonnému očkování. Někteří očkovaní vojáci v rámci letectva údajně měli získat informaci, že bez ohledu na předběžné opatření soudu mohou být stíháni za neuposlechnutí rozkazu s možností trestu odnětí svobody, nepodrobí-li se do konce ledna první dávce očkování. To je vůči vojákům sprostým vydíráním, protože jedinou sankcí za neočkování je uložení pokuty za kázeňský přestupek do 10 000 korun. Nelze však odmítnutí nezákonného očkování trestně stíhat. Je to jako by armáda chtěla trestně stíhat za neuposlechnutí rozkazu vojenského řidiče, který špatně zaparkoval s odůvodněním, že neuposlechl rozkaz jezdit podle předpisů. Případné odmítnutí respektování předběžného opatření soudu je protiústavní. Takto jednají vojenští velitelé v rámci vojenských pučů. Nemohou tak jednat beztrestně velitelé u nás, protože jsme právní stát, kde moc vychází z lidu, nikoli vojenskou diktaturou, kde moc vychází z armádního velení. V právním státě musí respektovat rozhodnutí soudu i armáda. Pokud v armádě nebude respektováno rozhodnutí soudu, jedná se o trestný čin maření úředního rozhodnutí a tomu musí orgány činné v trestním řízení i parlament zabránit. Jde o podstatu demokratického právního státu. Proč o tom, že se vojákům za spáchání přestupku odmítnutí nezákonného očkování nesmyslně vyhrožuje trestním stíháním a vězením, což ho notím jako vydírání, nereferují novináři. Biznis s vakcínami je v rozsahu miliard a mohou být používány i pro ovládnutí médií. V roce 2021 zrušil web aktuálně.cz možnost nových textů v rámci blogu autorů, kteří psali o covidovém očkování kriticky. Když jsem se dotázal šéfredaktora Josefa Pazderky, zda aktuálně či vydavatelský dům Ekonomia mají příjmy z různých kampaní na reklamu na covidové očkování, neodpověděl. Nebyli tedy někteří autoři omezeni v rámci pokoutného ovlivňování politiků a veřejnosti ve prospěch covidového očkování?
Za protizákonnou vyhlášku číslo 466/2021 sbírky o covidovém očkování odpovídá bývalý minister zdravotnictví Adam Vojtěch. Místo, aby byl za soustavné porušování zákonu potrestán, dostal od ministra zahraničí pašalík velvyslance v Helsinkách. Je to precedent, který je možná vzorem i pro některé armádní velitele. Vidí, že i když někdo jedná protiústavně, ale je vysoce postaven, tak sice z funkce odejde, ale dostane bakšiš v podobě velvyslaneckého postu ve Skandinávii. Proč pak mají vysocí představitelé státu dodržovat právní řád? U nás chází faktická právní odpovědnost členů vlády. V prosinci 2021 Vysoký soud Dánského království na základě žaloby parlamentu odsoudil bývalou ministryni pro migraci Inger Stojbergovou na 60 dnů vězení za to, že nezákonně nařídila rozdělení párů žádajících o azyl, pokud v nich byl nejméně jeden z partnerů nezletilý. Na Islandu bylo v roce 2012 odsouzeno zemským soudem 8 poslanců a 7 soudců bývalý premiér Geir Haarde, neboť neučinil vše potřebné k řešení finanční krize. Ve Francii soudní dvůr republiky složený z poslanců a senátorů soudil bývalého premiéra a ministryni kvůli nákazám virem HIV od dárců krve. Některé státy umožňují soudit ministry na základě žaloby parlamentu pro zvláštní delikty, které jsou širší než běžné trestné činy. Někdy se poslanci jako přísedící podílejí na rozhodování soudu. To je skutečná odpovědnost ministrů, na kterou se nevztahuje poslanecká imunita a žalovat je může parlament i po skončení funkce ministra, kdy se po volbách dřívější opoziční menšina stane většinou. V Dánsku by šel Vojtěch do vězení a ne na post velvyslance. Ovšem odpovědnost nese i ministr zdravotnictví Vlastimil Válek. Jeho prohlášení ze 14.1.2022, že neočkovaní se sankcí bát nemusí, působí směšně u těch, kteří znají tlaky a výhrušky vůči neočkovaným vojákům. Válek nechápe, že jeho slovo nemá právní význam. Právní význam má jen, že povinné covidové očkování zruší. Jeho odsouvání rozhodnutí až na únor 2022 je možná motivováno tím, že chce umožnit nátlak na vojáky a policisty, aby ještě podpořil kšeft s vakcinami v lednu 2022, protože vůči vojákům byla první dávka vakcíny nařízena v lednu 2022. Jitří tím atmosféru zklamání i odporu. Budou-li vojáci a policisté nenávidět válka, je to jeho věc. Pokud budou nenávidět vládu, v níž sedí, je to věc vlády. Pokud však policisté, vojáci, hasiči a další své zklamání, jak se po letech služby někdy i život ohrožující vůči nim zachoval stát, kterému sloužili, obrátí proti státu, vznikne odcizení mezi občany a jejich státem. A to je nejhorší, co Válek svou nečinností způsobuje. Poškozuje stát u občanů, kteří mu slouží. Tolik celý článek.